Lidé všech národů, tleskejte dlaně, haleluja. Narodil se z Marie Panny.
trpěl pomocným Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekla, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé mrtvé. Věřím v Ducha Svaté, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchů odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Já se posadte se prosím a já nyní poprosím mé děti, aby přišli dopředu. Probírali. Já tam se, že Petr Farář objedná z
vyzkoušně, že jedeme. Ale to byl takový úvod, nejen v tomto měsíci, ale i v jiných týdnech vzpomínáme na své různé zážitky, známé, blízké, rodinné příslušníky. V měsíci říjnu jsem s velkým zahrnutkem přijal smutnou zprávu, že nás opustil bývalý syn, když jsem měl Pavel Smetana. Mám k němu velice krásné vzpomínky a zážitky. V roce 1973 jsem byl u rodinných příslušníků známých na Valašsku a tam jsem se dozvěděl, že ve sboru Pošťáková mají zborovou slavnost po ukončení opravy kostela. Tak jsme se tam se sestřenkou vzali na motorkách podívat. V Pošťákově byl tehdy protefarář Pavel Smetana. Vzpomínám si, jak nás odpoledne sestry hostily moc dobrými koláčky. A když už jsem s poděkováním odmítal, že jsou najezeny, tak nám jich několik nasypali do helmy a my jsme mohli odjet teprve, až jsme ty koláče snědli, abychom si mohli nasadit helmy na hlavu. Určitě si možná vzpomínáte, jako jste ho znal už v tehdejší době, že v roce 1979 odešel do sboru Praha Lipin. Pak mám další krásnou vzpomínku z roku 1985 a je to z biblického kurzu mládeže ve Vrbně. Tam nám bratr Smetana jeden večer provítal velice krásný film o Josefovi ze Starého zákona. Film byl velice krásně natočený, prostředí, postavy a děj. Ten byl přesně podle Bible. Bylo to dovezené ze západu, bylo to mluvené německy. Tak si bratr Fářař dal kolumitařce lampičku, poslouchal studenou němčinu, aby to nemusel to slovo překládat a četl nám z Bible. Bible byla taková řečeno, takový scénář. Tehdejší kurz byl o to vynikající a navíc, protože jsme mohli s ním sedět při starování v sálu u jednoho stolu, byl to takový pomoc navíc. Další zážitek mám asi z poloviny 90. let z Prahy. Tehdy tam byl americký organizátor Billy Graham a chtěli jsme se zúčastnit do večerního zhromaždění. A když jsme vystupovali z metra, tak jsem si všiml, jak nám před námi jde, proto jsme tam, tehdy už si mezi senior. Tak jsem řekl, mám, že chcete bez nám, tam určitě jde taky. Tak jsme šli za ním a nemuseli jsme hledat cestu, kde se konalo zhromáždění. Vzpomínám si také, jak přijel do Českého Těšína, jako jsem byl senior. Byl to nějaký zborový den, nebo nějaké výročí. Jo, asi. Teď jsme se fotili na schodech před kostelem směrem k parku. Ale určitě si nespomínu, už o čem bylo jeho kázání. V roce 2004 měli přeslavý zborový den a pozvání přijal Marta Smetana, když už nebyl synový senior, byl na analýzi, byl ještě na dovolené na Vysvětšině. Měl dovolené kázání, to jsme mu ukázali město a zajímavosti. Na židovské synagoze nám přeložil text a po odpoledním výkladu jde zpátky pokračovat dovolené na Vysvětšinu. Poslední vzpomínka, asi před 8 lety to bylo, byl tady u nás ve sboru, když byl nějaké sborové odpoledne, měl odpoledne v sále přednášku a pak před ukončením našeho programu už musel chodit zpátky do Prahy. A další otázka, vzpomínáte si, kdy byl další s nimi se mě odpověděl? Je to Jole Urban, který nás taky navštívil tenkrát. Když zapomenete jméno, vůbec se nic neděje, nic nestane. Já jsem jen obyčejný člověk, ale mějte vzpomínku na apoštola Pavla, který epištoli napsal minulý týden, byl jeden úvod z něho, a pak si taky vzpomínáte na bratra Smetanu. Teď odvážky, můžu zasnout. Pravidelné akce na rozvoj. Dnes 17 hodin ve setkání mládeže, v pondělí v 18 hodin zkouška biblického sboru, ve středu v 18 hodin setkání skupiny biblického studia, ve čtvrtek 9.30 dopoledne z Biblii, odpoledne ve 14.30 setkávání 11-letých, pátek 15.30 konfirmační vyučování, v 17 hodin setkání dorostu, v 17.30 setkání střední generace. Akce mimo rozvoj, v úterý v 16 hodin, biblická hodina ve Svibici.
V sobotu 24. listopadu proběhne setkání s misiářským židem z Jeruzaléma Ilem Friedmanem v kongregace Baránek na vrcholu Sion. Začátek 15 hodin v sále bývalé synagogy je to sídlo sboru ACHP v budově PZKO na Božkově ulici v Českém Těšině. A v sobotu taky připomínám tím, co přijelo ze staršostvo na konventu Ostravy. Budeme ráno už koncert chvál do rozstupu mládeže se uskuteční v sobotu 24. listopadu o 18. hodin v zborovém sále evangelickém kostele v Polském Dingilově. Proběhne ten samý den, to je v sobotu 24. večer chvál, vystoupí skupina šesti zpívajících a hrajících pastorů se svými hosty. Vstup volný, začátek 18 hodin. Příští neděli 25. listopadu proběhne bohoslužby se sbírkou na sbor 8.30 večeře páně, 9 hodin české, odpoledne ve 14 hodin bohoslužby v Ropici, 15.30 bohoslužby ve Stupné Lhotě. Diakonie Český Těšín, Českobratrská evangelická pořádá 29. listopadu v knihovně Třinec minifestival věnovaný tématu uprchlíci a migranti. Začátek 16 hodin. Podrobnější program na webových stránkách sboru. Děkujeme bratrovi Děkaníkovi za rychlé a kvalitní vymalování sálu při stavbě. Můžu pustit ty fotky z brigády a taky jedna vzpomínka na historii, to bylo včera. Děkujeme všem, kteří se zúčastnili včerejší sobotní brigády při hrabání listí. Pomoc Těšínský otec Slezka organizuje 13. ročník sběru dárků a finančních prostředků pro ukrajinské děti a seniory. Sběr probíhá do 30. prosince ročního roku. Všem děkujeme. Bratři a sestry, možnost objednat předplatné nový rok pro měsíční český bratr. Roční předplatné činí 350 Kč. Stejně tak si můžete objednat kostnické iskry, vychází každých 14 dní a roční předplatné je 481 Kč. Milí přátelé ve sborech Českovatelské evangelické církve, na sběrce pro Indonésii máme v současné době přes 135 000 Kč. Hodně tomu pomohli a pomáhají příspěvky sboru naší církve. Moc vám děkujeme, vážíme si vaši důvěry a diakonie. Děkuji za dary. Další údaje na našich webových stránkách. Probíhá akce Potravinová banka. Trvanlivé potraviny můžete přinést do kostela nebo do kanceláře. Aktuálně mimo jiné podporujeme matky s dětmi. Kontaktní osoba je Alicia Pík. Minulou neděli vyšlo listopadové číslo nedělních listů, ve které najdete například rozhovor s Tarem Hlasovou, reportáž z konference žen nebo svědectví o práci mezi teenagery. Jako vždy u bočního vchodu za 12 Kč. Je tu tak ještě jedna prosba. Komorní hodky. Milí bratři a sestry, srdečně vás pozdravujeme z komorní hodky. Opět se doba, blíží se doba Vánoc, tak se vracíme na vás s prosbou o vánoční sbírku pro naše rodiny s dětmi na Zakarpatské Ukrajině. Na Ukrajinu se pojede 28. prosince, kde chceme na místě připravit dárky pro děti a pak je roznést po rodinách spolu s finanční podporou. Za každý dár srdečně děkujeme. Přidali tu ver, přinášejme tedy skrze z Ježíše stále oběti, chválí Bohu, naše rty, kteří vyznávají jeho jméno. Nezapomínejme na dobročinnost, štědrost, protože takové oběti se Bohu velice líbí. Tak, to byly všechny hlášky, zkoumím se k pravdě a modlivě. Pane Kriste, děkuji za dnešní nový den, tak vlastně počasí, protože můžeme vzpomínat na blízké známé. Děkujeme za všechny krásné zážitky, i za těžkosti, zkoušky. Pomocí věry to dokážeme přinést, vyřít se s tím. Nech se nemyslíme na sebe, ale myslíme na těch, kteří potřebují naši podporu, blízkost, nějaké slovo, vyznání, svědectví za nemocné, kteří jsou poutaní na lůžku, potřebují uzdravení, už za práci sestřiček a doktorů, za techniku, která nám tomu pomáhá. Děkuji za dnešní výklad slova, prosíme za naše kazatele, panáře,
pedagogické provoce, pracovníky, za ty, kteří pracují s dětmi. Thank you.
Milí bratři a sestry, dovolte, že zase začnu trošku jinak, než přečteme dnešní text, tak jenom připomenu, že pokračujeme v našem přemýšlení nad tématem apoštolského vyznání víry a dostáváme se ke konci té části, která se týká našeho Pana Ježíše Krista, ale není to ještě úplně závěr. Závěr na téma našeho vyznání ohledně Pana Ježíše se sejde dohromady právě s koncem církevního roku, což myslím, že právě je krásné na tom, že to téma bude probírané právě tehdy. Témata ohledně Ducha Svatého necháme na rok příští, protože potom už budeme pokračovat s tématy, které se týkají adventu a Vánoc. Dnes se dostáváme k obrátu, ve kterém vyznáváme, že věříme v Ježíše Krista, který vstoupil na nebesa a sedí po pravici Boha Otce. V teologii se mluví o vyvýšení a oslavení Krista ve třech fázích. O té první jsme mluvili minule, skrze jeho vzkříšení. Dnes budeme mluvit o na nebe vstoupení. To je ta druhá fáze a třetí fáze je jeho postavení po pravici Boha Otce, o čem také budeme mluvit dnes. A možná, že bratři moji navážeme na to i příště. Tedy začali jsme minulý týden vzkříšením, tento týden se zaměříme na jeho na nebe vstoupení a podíváme se na jeho nebeskou realitu, místo, kde teď přebývá. Pan Ježíš tak, jak přišel na tento svět a přijal naše tělo, žil a zemřil v našem jménu a snášel ponížení kvůli nám, tak potom byl vyvěšen. Jako velký učitel a léčitel z Nazaretu byl ponížený, ale potom vyvěšen jako pán pánů. Každá z těchto etap jeho vyvěšení je nezbytná pro Boží svědectví o Ježíši Kristu a o jeho díle. Každá z nich je Božím svědectvím pro nás, abychom si uvědomili, kým opravdu je jeho syn a co vlastně vykonal skrze své dílo. To dnešní téma nebude krátké, zpívali jsme rychle jsme zvládli oznámení, tak tímto věřím, že mám trošku víc času na slovo, pro slovo. Proto přečteme si slovo, na kterého základě budeme dnes přemýšlet. Prosím, abychom povstali a přečtu slova z knihy Skutků apoštolů z první kapitoly od verše 9. A já začnu ještě posledními slovy 8. verše. Budete mi svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samářsku a až na sám konec země. Po těch slovech byl před jejich zraky vzat vzhůru a oblak jim ho zastřel. A když upřemě hleděli k nebi za ním, jak odchází, hle, stali vedle nich dva muži v bílém rohu a řekli, muži z Galileje, co tu stojíte a hledíte k nebi? Tento Ježíš, který byl vzat, od vás vzat do nebe, znovu přijde právě tak, jak jste ho viděli odcházet. Až drahý Pane, my ti děkujeme za to, že víme, kde jsi. Ale děkujeme ti především za to, že skrze Ducha Svatého jsi přítomen i teď mezi náma, i když tě nevidíme. A proto prosíme, abys ty skrze své slovo působil na srdcích a úmyslech každého z nás. Prosíme, aby tvoje přítomnost byla jasně nami vnímána. Abychom ji nejenom cítili, ale viděli v našich životech každý den, který nám chceš ještě darovat. Amen. Zavřte se prosím. Drazí bratři a sestry, co se týče toho, kolik bylo Panu Ježíši napsáno, tak víme, že mnoho už bylo napsáno na téma vzkříšení Krista a to je přece dobře, protože vždy
toto téma bylo zlehčováno mezi nevěřícími a víme, že pro nás, pro křesťany, je vzkříšení vzácnou pravdou, na kterou se nový zákon mnohokrát odvolává. Je to událost tak neuvěřitelná, jak neuvěřitelné často pro lidi je právě na nebe vstoupení. Nemálo toho bylo také napsáno o Kristu, který sedí po pravici Otce v nebi, o tom, jak se za nás přimlouvá a jak ovlivňuje dělení lidstva a život jednotlivých lidí skrze své slovo a Ducha svatého. O tom chceme dnes mluvit. Ale o mnoho méně se zdá pozornosti je věnováno samotnému na nebe vstoupení Ježíše Krista. Přestože nový zákon je plný zmínek o na nebe vstoupení, nejen v skutcích apoštolů, jak jsme četli, nejen na konci evangelií, ale také v dopisech se apoštol Pavel mnohokrát odvolává na nebe vstoupení a list Židům na to také mnohokrát navazuje. Je to doktrina, která nejenže je zakořeněna v Písmu svatém a v různých vyznaních víry, nejenom v tom, které my používáme na apoštolském vyznání víry, ale z praktického pohledu je to pravda vyplněna útěchou pro nás teď. Proto podívejme se na to, čím je na nebe vstoupení, co znamená na nebe vstoupení a jaká je jeho aplikace pro nás dnes. Kdybychom měli říct, čím je na nebe vstoupení, tak co bychom řekli? No prostě je to Pán Ježíš, který fyzicky ve svém těle opouští zemi a přechází do přítomnosti Otce po jeho pravici. Nám se to lehce říká, ale jak jsem už říkal dětem, to je událost, o které mnoho lidí řekne, no to je sice krásné, ale my v to vůbec nevěříme. Když říkáme, že Ježíš vstoupil na nebesa, máme na mysli odchod Ježíše ze země do přítomnosti Otce, aby zaujal místo na trůnu po jeho pravici. Vrací se na své místo, aby jako král vesmíru vládl světu. Prozatím způsobem jasně viditelným jen pro ty, kteří se mu dobrovolně odevzdají. A činí to skrze svou lásku. Takže z té jeho vlády to, co můžeme zatím pozorovat, je jen jeho láska. A proto mnozí říkají, že přece není vidět, aby on vládl na zemi. Potom, co Pán Ježíš přišel na zem, jeho Otec ho pozvedl do pozice, kterou vždy měl jako jeho milovaný syn. Tam u něho v nebi. To vyvěšení Krista je také úžasným povzbuzením pro nás. Náš život tady také může znamenat, jak v případě Pana Ježíše, ponížení, utrpení, odmítnutí a nedostatek porozumění nejen ze strany světa, ale také i blízkých. Avšak v určitém momentu a nejpozději ve chvíli naší smrti vstupuje Pán Bůh a ve své přítomnosti nás vyvyšuje. Říká každému, jsi můj. A slibuje nám, vstaneš z mrtvých a budeš královat svým synem. Nezasloužil jsi to, ale můj syn ti tady připravil místo. Proto drazí už teď, navzdory mnoha potíží, starostem a utrpení, se můžeme těšit z radosti, kterou nám nikdo jiný nedá, ale také nikdo jiný nevezme. Boží syn vstupující do nebe byl jasně a doslovně vyzdvížen. Učeníci byli svědky této události, viděli to z jednoho místa. Pan Ježíš přišel na tento svět zvláštním způsobem, o tom jsme také mluvili, a musel tento svět nějak opustit. A myslím, že způsob, který Pán Bůh vybral pro odchod svého syna ze světa, byl dokonalý, aby zdůraznil pravdu, na kterou učeníci nemohli zapomenout. To znamená, že jejich mistr a pan odchází do nebe, aby vládnul. Navzdory tomu, co je ještě mělo na zemi potkat, si mohli být jistí tím, že jsou v rukou toho, který porazil smrt
A teď sedí jako král králů po pravici Boha Otce. Víme dobře, že učedníky čekal život, ve kterém mohli mít veškeré důvody právě proto, aby pochybovali o té pravdě. Zažijí odmítnutí pro následování. Z lidského hlediska to nebude vypadat jako svět, ve kterém vládne jejich drahý pan, mistr a spasitel Ježíš Kristus. Proto jim Bůh Otec mnoha způsoby dává svědectví o tom, že jeho syn opravdu králuje. Kristus vstoupající vzhůru před jejich očima, tak jako král vystupuje po schodech na podium, aby byl dosazený na trůn, pomazaný a ustanovený králem nad určitým národem, to je pohled, který se jim měl vrýt do paměti, aby v těžkých chvílích a ve chvíli pochybnosti pamatovali, že to pan Ježíš vstoupil na nebesa jako jediný opravdový král nejenom jednoho národa, ale celého světa. Když je Ježíš vzatý do nebe, tak to především znamená, že on bude v přítomnosti a ve spojení s jeho nebeským Otcem. Dokonce jeho tělo bude přebývat v přítomnosti Boha. Každý z nás, každý, kdo se rozhodl pro cestu za Kristem, i když nyní ta cesta může znamenat pot, bolest a slzy, si může být jistý, že jednoho dne bude stát v oslaveném těle přítomností samého Stvořitele, Pána Boha. Tedy když říkáme, že Ježíš vstoupil na nebesa, nemáme na mysli to, že odešel do kosmického prostoru, ale fakt, že vstoupil do nebe. A to nám poukazuje na skutečnost, že odešel do nekonečné přítomnosti nekonečného Boha usednout po jeho pravici. Je tam přítomný tělesně. Pro učedníky a pro nás byl a je velmi důležitý fakt, že to je člověk po pravici nebeského Otce. Bůh člověk Ježíš Kristus. A to právě vyznáváme, když pronášíme slova vstoupil na nebesa a sedí po pravici Boha Otce. Pan Ježíš řekl svým učedníkům, budete mi svědky v Jeruzalémě, v celém Judsku, Samařsku až na sam konec země. A potom čteme, že po těch slovech byl před jejich zráky vzát vzhůru a oblak jim ho zastřel. Přesně to, co viděli, to byl jeho pohyb vzhůru a potom mlhavý oblak. To bylo opravdové přemístění jeho vzkříšeného lidského těla na Boží trůn, kde bude přebývat až do velkého dne, dne soudu. A i když stále prožíváme přítomnost Ježíše skrze jeho milost a skrze jeho svatého ducha, nebudeme zažívat jeho tělesnou přítomnost, dokud on znovu nepřijde z toho trůnu, aby soudil živé i mrtvé. To je na nebe vstoupení. Ale co toto na nebe vstoupení znamená pro nás? Kdybychom to řekli úplně krátce, tak na nebe vstoupení potvrzuje spasitelské dílo Boží. To znamená, potvrzuje všechno to, co pro nás udělal Pan Ježíš. Je to takové veřejné svědectví o tom, veřejné svědectví Pana Boha, Boha Otce o tom, kým je Kristus, jakou hodnotu má jeho dílo a jakou moc má jeho slovo. A teď si můžeme položit otázku, jakým způsobem může tato pravda o na nebe vzetí Pana Ježíše ovlivnit naši současnost, jak nás může povzbudit nebo nás potěšit dnes. Dovolte, abych navrhl pár věcí, které se skrývají za tu pravdou a pár způsobů, kterými nás chce Pán Bůh potěšit a pomoci nám v našem životě. Dovolím si je rychle nastínit a potom se k ním vrátíme a probereme jednu po druhé. Co pro nás znamená fakt na nebe vstoupení Krista? Za prvé a především to znamená, že dílo Ježíše nebylo nadarmo a má velkou moc. Za druhé, znamená to, že jednou i my budeme s Ježíšem. Za třetí, to znamená, že i my obdržíme Ježíšovo dědictví. Za čtvrté,
To znamená, že Ježíš králuje. A poslední věc, to znamená, že ti, kteří opravdu milují Ježíše, budou více než cokoliv jiného toužit po společenství s Ježíšem. To společenství, které prožívají teď, i když ho nevidí, to je to, co prožíváme právě tady, ale i všude, kde jsme, skrze Ducha Svatého. Ale také mluvíme o společenství, které je možné prožít jen skrze jeho fyzickou přítomnost, to znamená tam u Otce v nebi. Krátce řečeno, křesťan bude toužit po nebi. A teď podívejme se na každou z těch věcí. Té první budeme věnovat možná nejvíc času a prostoru. Za prvé to především znamená, že to, co Pan Ježíš učinil pro nás na kříži, funguje a může mít velkou hodnotu také dnes pro každého člověka, protože může úplně změnit jeho život. Jakoby nám Pán Bůh, Bůh Otec, chtěl říct, můj syn udělal všechno, o co jsem ho požádal, aby udělal ve tvém jménu. Přijal jsem všechno, o co jsem ho požádal, každou jeho oběť ve tvém jménu. A teď ho vyvyšuji, protože udělal všechno. O tom právě mluví apoštol Pavel v dopise k Filipským, kdy povzbuzuje nás k tomu a říká, nechť je mezi námi takové smyšlení, jako v Kristu Ježíši. Způsobem bytí byl roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl, než sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí a v podobě člověka se ponížil, v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. Proto ho Bůh vyvěšil nade vše a dal mu jméno nad každé jméno. Jinými slovy, protože to Ježíš udělal a splnil tu věc, Bůh Otec ho velmi vyvěšil. Drazí, na nebe vstoupení je možným způsobem, jak nám věřícím povědět to, co jednoho dne Pán Bůh poví celému světu. A řekne mu, Ježíš dokonal všechny ty věci. Proto také Ježíš má jméno, které je nad každé jméno. Nevím, jestli jste o tom přemýšleli, ale zajímavé je, že událost na nebe vstoupení se neděje uprostřed Jeruzaléma, kde by ho mohli všichni vidět. Víme o tom, že bylo mnoho svědků vzkříšení. Pavel řekl, že bylo více než 500 těch, kteří viděli vzkříšeného Krista. Pokud by na nebe vstoupení se konalo někde v tom velkém městě, tak možná, že tam by bylo možná ještě víc svědků, očitých svědků. Ale na nebe vstoupení se udalo v úzkém kruhu učedníků. Na nebe vstoupení je poselstvím pro věřícího zprávou, kterou jednoho dne Pán Bůh předá celému světu. Že dílo Krista je dokončené a kompletní. Bylo přijato Bohem v nebi v našem jménu. Někdo řekl, když se Ježíš vrátil do nebe, jeho stůl, jeho pracovní stůl byl prázdný. To znamená, udělal všechno, co měl a uklidil své věci. Dokončil své dílo ve jménu svého lidu a jeho lid je povzbuzován skutečností, kterou jeho dílo působí. Někteří z nás se mohou rozhlížet po tom bláznivém dnes světě, ve kterém žijeme. Možná, že vidíš rostoucí nenávist mezi lidmi, možná vidíš napětí a boje různých lidí ve své zemi. Možná se díváš na války ve světě, možná sobě říkáš, kamaráde, to nevypadá na místo, ve kterém je Boží láska a panuje Boží milost. Ale drazí, Pán Bůh nám říká, podívejte se na nebe vstoupení. Jeden člověk je už u mne. Sedí po mé pravici a to je svého druhu záloha. To je vklad zaručující úplnou vládu mé lásky, milosti a spravedlnosti. Jednou to nastane, jednoho dne toho budeme i ve svědky. Ale musíme na to počkat. A možná,
drahé bratře, drahá sestro, jsi jedním z těch křesťanů, kteří velmi jasně vidí svůj hřích. Tak zřetelně, že možná nemůžeš vidět přesně svého spasitele. Možná začínáš pochybovat, jestli může Kristova milost skutečně pokryt tvůj hřích. Možná říkáš Bohu, ty znáš a odpouštíš hříchy jiných lidí, ale Pane, ty asi nevznáš ve srdce. A v tomto okamžiku Pan Bůh nasměruje tvůj pohled na Pana Ježíše, na jeho na nebe vstoupení a řekne ti, dílo Krista, mého syna, jeho dokonalá poslušnost, a to až ke smrti na kříži, bylo mnou přijato. To stačí bez ohledu na to, jak velký je tvůj hřích. Jeho dílo je úplné, dokonalé a dostačující. Můj syn tě vykoupil ze všeho zla a teď tě chce doprovázet svou láskou, moudrostí a sílou. Možná, drahý bratře, drahá sestro, se díváš na své tělo a máš nějaké fyzické zdravotní problémy, které možná nikdy nezmizí. Možná je nějaká choroba, která tě teď doslovně zabíjí. Možná máš milovanou osobu, která má nevylečitelnou chorobu a říkáš, copak tak to vypadá svět, ve kterém panuje Ježíš? Mé tělo je důkazem toho, že stále panuje prokletí hříchu. Žijeme ve světě hříchu, nacházíme se v padlém světě, ve kterém se všechno rozpadá. Drahý bratře, drahá sestro, právě tobě chce Pán Bůh povědět, podívej se na nebe vstoupení mého syna a pomyslí si na člověka sedícího na trůně slávy. Vím, že teď ve svém těle prožíváš útlak a utrpení. Můj syn to také prožil, ale ve svém těle jednoho dne uvidíš mne Boha, tak jak on přišel ke mně. A teď žije v nepřítomnosti. Tomu nyní se rozkladajícím a pochabujícím těle, ale jednou, jak Pán Bůh slibuje, oslaveném a proměněném, uvidíme našeho vykupitele, tak jak on teď vidí svého Otce. Druhá věc na nebe vstoupení je předpovědí toho, že jednou budeme s Ježíšem tam, kde on je teď. Vyvěšení Ježíše skrze jeho na nebe vstoupení jednoduše vede k jeho slávě. On je naším předchůdcem. Je jako horolezec, který vystupuje na vrchol jako první a připravuje cestu pro ostatní. Tak jako on je prvním ovocem vzkříšení, tak také on je prvním ovocem na nebe vstoupení. Právě proto před svou smrtí, ale v návaznosti na svůj odchod k otci, pověděl učedníkům, vaše srdce ať se nechvěje úzkostí. Věříte v Boha? Věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků, kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. A odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. A cestu, kam jdu, znáte. On pro nás připravuje místo a sebe Pan Ježíš připravuje na návrat, aby nás tam vzal. Drazí, on je naším předchůdcem slavy. Za třetí, na nebe vstoupení znamená, že budeme mít účast na Ježíšově dědictví. Skrze na nebe vstoupení otec veřejně obdaroval svého syna dědictvím, které si zasloužil oproti nám. Tím, co učinil, ho zaručil také pro nás. A to je jeho milost a láska. I když my si ho nezasloužíme. List Židům říká, že Kristus je prostředníkem nové smlouvy, aby ti, kdo jsou od Boha povoláni, přijali věčné dědictví. S využitím jiného obrazu, svatební hostiny Beránkové, ve zjevení Jana, můžeme říct, že jsme už byli pozváni ke svatebnímu stolu. Už jsme v jistém smyslu vyvěšeni s Panem Ježíšem na nebeském trůnu. Už jsme obdrželi dědictví, které bylo pro nás připravené. To máme zaručené. Jen tolik, že Kristus ho získal pro nás a chce se s námi u něj podělit. Proto, drazí bratře a sestry, zvěme
do jeho království, koho je můžeme. Tam je opravdu dostatek místa a dědictví pro každého člověka. Nemůžeme ale zapomenout na důležitý aspekt Ježíšova vyučování pro jeho učedníky, a to je také velice důležitá pravda pro nás. To, co se děje v životě mistra, to prožívá jeho učedník. A musíme pamatovat, že jsou dvě stránky této pravdy. Tou nelehkou stránkou té pravdy je, že v tom životě procházíme mnoha zkouškami a těžkostmi, podobně jako náš spasitel. On je naším předchůdcem nejen v tom, že byl vyvyšen a vzatý vzhůru, ale také i v tom, čím si prošel tady na zemi. V tom životě utrpíme mnoho ztrát a poneseme mnoho křížů. Nemluvíme teď o kříži na Golgatě, ale o těch křížech, které Pán Bůh nám dává v našem životě. Ježíš, když nás pozývá k učednictví, říká, vezmi svůj kříž a následujme. Skvělá stránka této pravdy znamená, že my se také podílíme na jeho vyvěšení. Jeho dědictví se stává naším dědictvím. Budeme ospravedlněni a také budeme navždy prožívat neskutečné bohatství jeho milosti. Za čtvrté, na nebe vstoupení znamená také, že Ježíš králuje. Už jsme trošku o tom řekli. Na nebe vstoupení je krokem Krista směrem k trůnu. Je to svědectví o jeho panování a je úvodem k velití Ducha Svatého. Pan Ježíš řekl učedníkům před svou smrtí, když také mluvil o svém odchodu, ale k nebi, do nebe, řekl jim, prospěje vám, abych odešel. Když neodejdu, přimluvce Duch Svatý k vám nepřijde. Odejdu-li, pošlu ho k vám. Takže na nebo vstoupení Krista bylo nezbytné pro vylití Ducha Svatého na jeho lid. Prostřednictvím na nebe vstoupení Ježíš vkročil jakoby do sídla Boží vlády a odtamtud vládne a udílí svého svatého ducha svému lidu. Vylití Ducha Svatého na zemi je důkazem vlády našeho spasitele. To je skvělá zpráva i pro nás, protože žijeme ve světě, ve kterém každý střípek důkazního materiálu, jestli tak můžu říct, který můžeme najít tady, nás navádí nebo svádí k pochybnostem o tom, že on vládne. Pokaždé, když vidíme smrt, pokaždé, když dosvědčíme rozvracený vztah, pokaždé, když se někomu svět rozpadne na kousky, pokaždé, když vidíme lidi žijící v hříchu a bezbožnosti, jsme v uvozovkách povzbuzováni ke kladení si otázky ohledně vlády Krista. Na nebe vstoupení říká nám toto. Drazí následovníci Pana Ježíše, svět to možná nevidí, ani o tom neví, ale on je král králů a panem pánů. A konečně na nebe vstoupení odklání naše srdce od věcí pozemských a činí, že naše srdce touží více než o čemkoliv jiném po společenství s tím, který je po pravici nebeského Otce. Otázkou je, jestli opravdu v každodenním životě tak to je. Být s Ježíšem mělo by být největší touhou srdce každého jeho následovníka. A na nebe vstoupení nás by mělo odvádět od dočasných věcí tohoto světa, aby obrátilo naši pozornost na to, co je věčné, společenství s Bohem v jeho nepředstavitelném království. Na nebe vstoupení Krista přitahuje naše srdce k němu. Na nebe vstoupení nás odvádí od marnosti tohoto světa a volá nás k Bohu, protože naše naděje se nachází po jeho pravici, ne tady. Na nebe vstoupení v nás vzbuzuje neskutečnou touhu být s Ježíšem. Naše srdce jsou tam. On je naším pokladem. Chceme být s ním. Je to tak v našem životě? Ano, Pán Bůh přivedl nás na svět, abychom byli jeho solí a světlem. A to je to, čím máme být
než on se vrátí, než se vrátí Pán Ježíš. A je to proto, abychom celým svým životem poukazovali světu na něho. Jestli pak to opravdu děláme? Razy na nebe vstoupení, jak jsem řekl také dětem, to není jenom prostě nějaká událost z dějin lidstva. Na nebe vstoupení to je událost, která opravdu vyžaduje po nás určité rozhodnutí. Vyžaduje, abychom naše srdce umístili ne tady, ale tam, kde je Kristus. A proto, když se použijeme obrazu ze zjevení Jana, hledejme tedy město, které má pevné základy, jehož architektem a stavitelem je sám Bůh, a ne města, které vybudoval člověk. Biblická pravda o nebe vstoupení je velmi praktickou pravdou, protože poukazuje nám na to, jak máme žít. A současně je pravdou o naší naději. Je to pravda o Boží dobrotě, o základu naší jistoty, že jednoho dne budeme pozváni ke Kristu. A on nám dovolí na nebe vstoupit do domu Otce. Amen. Drazí, než se budeme modlit, já prosím Jošuu a Ondru, aby nás vedli jedné písni, kterou máme v kancionálu. Zaspíváme písem 514 a zaspíváme ji dvakrát. Let's go.
postavíme, prosím, v modlitbě. Drahý náš Pane a Bože, my ti děkujeme za tvou pravdu o tom, co se opravdu počítá a co je v životě opravdu důležité. Děkujeme ti, že skrze na nebe vstoupení tvého syna, našeho Pana, si nám ukázal ten jediný správný směr života. Nedovol, abychom se pokoušeli rozhodnout pro jiné. Přitáhni naše srdce k sobě, Otče, a přiveď nás do tvého domu a do domu toho, který je po tvé pravici. Děkujeme ti, že v tobě a ve tvém synu Ježíši Kristu můžeme skládat celou naši naději. Dej, Pane, ať každý nám náš den je svědectvím o tom, kým jsi pro nás. Přicházíme k tobě a prosíme o to ve jménu našeho Pána a Spasitele a tvého nejdelšího syna, kteréhož slovy ještě tak společně k tobě voláme. Otče náš, kterýž jsi v nebesi, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky věku. Amen. A pokoj Boží, který převyšuje naše pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Ježíši Kristu, našem Panu. Amen. Dnes budeme nyní zpívat další píseň, číslo 158. Já jenom chci říct, že tam u východu měly by být ještě kázání z toho dnešního našeho přemýšlení, jak v češtině, možná, že tam jsou i tež ještě i v polštině. Pokud bude chybět, tak já dotisknu z toho a s tím kazání, tato kazání na příště. Takže pokud někdo bude chtít vytištěné texty těch mých kazání, vím, že bratr můj mě také dával svoje, tak prosím nahláste mě, ať víme, kolik více toho máme natisnout. Z toho, co vím, tam minule pochyběli, protože většinu vzali ti, kteří byli na polských bohoslužbách. Dnes jsem dotiskl i polské. Zpíváme píseň 158. Thank you.
aby z nás vykoupil z temnoty a neštěstí a my jsme tak mohli získat skutečný život, jehož jedným pramenem si ty sám. Děkujeme ti, že jsi viděl náš smutek, bol a slzy, že chceš být přítomný v našem životě, abychom se nemuseli bát budoucnosti ani smrti a zároveň se mohli těšit na věčný život s tebou. Přicházíme k tobě moc Ducha Svatého, kterého jsi nám seslal. Amen. Zpívejme píseň 707, vzdávej čest Tvůrci.